bych mezi námi přivítala další andělskou bytost, ale v mužské podobě. A chtěla bych mezi námi přivítat Tomáše Borla, aby přišel mezi nás. On má i krásného anděla na své hrudi. A Tomáš taky se zasloužil o to, všechna ta krásná výzdoba, ten strom, to srdce, všechny ty květiny, které nás tady dnes prování a provází a provoňují, jsou právě tady od Tomáše. A mě to... Není to úplně ode mě, je to od kolegy a od firmy Růže z nebe. Ono je to takový duchovní, ono je to, i ty květiny jsou vlastně produchovnělý, protože ten člověk pracuje s energiemi a dělal to pro vás dneska s láskou. Tomáš se věnuje léčivým meditacím, masážím, pracuje s bohyní, pracuje s anděly. Říkám to dobře všechno. No, ono je to hodně a ono se to vlastně stejnak nedá obsáhnout. Vy dokonce i karty. Karty, ale to je takový, já tomu říkám, vedlejší produkt. Já, mě ještě napadlo právě v souvislosti s tím vaším krásným andělem, který ho máte na srdci. V mém představení Anděle mých vlasech hovořím o jedné věci, která je podle mě úplně nejdůležitější a my jsme se jí tady dotkli při té meditaci, že Bůh nám dal svobodnou vůli a záleží jenom na nás, jestli se rozhodneme a poprosíme, aby andělé a všechny duchovní pomocníci nám pomáhali. Ale to nejdůležitější je, že je musíme poprosit. A já už vám dávám místo. Tak jo, děkuju. Tak já vás tady moc vítám. Jsem trošku nervózní, ale myslím si, že to zvládneme. Já bych chtěl říct, že stejně všechno, co zde řeknu, obsáhnu vnějšíma slovama. To znamená, že neobsáhnu úplně ten vnitřní svět, ten duchovní svět toho našeho vnitřního duchovního člověka, který je potřeba, protože ty slova, které jsme tady všichni použili, jsou pořád jenom vnější, protože nejde skutečně popsat, co člověk zažívá ve svém vlastním vnitru. A mý přání, já totiž to budu směrovat hlavně k vám, tak já bych moc chtěl, abyste všichni teďkon ve svých srdcích začali pět píseň vděčnosti za to, že tady můžeme spolu být, nejenom tady v tomhletom obrovském kongresovém centru, ale taky jako bytosti, že se tady můžeme potkávat. A já se všema moc rád potkávám, prostě i v tom běžném životě, a děkuju, že tady s váma můžu být. A tak, abyste to pěli v tom srdci, abyste si řekli, a že děkujete za to, že tady můžete žít, že tady můžete kráčet, že můžete být tou láskou. A tak to by byla taková jedna věc. A už jste začali pět tu píseň vděčnosti ve svých srdcích právě teďkon? Jo, tak to je perfektní. A já totiž ještě budu něco chtít. A protože jsem si říkal, aby jsme dostali tu energii, která je potřeba, tak udělejte pro mě jednu věc. A to, všichni, kteří tady sedíte, tak se obraťte jeden k druhému a obejměte se. A já vás samozřejmě objímám taky z celé své existence a z celého svého srdce. Ale udělejte to opravdu, protože to je velice důležitý, jako jo. Protože vlastně tím dáváte totiž... Tak to jsem fakt rád, že jste to udělali, protože já vás taky objímám celou svou existenci a celým svým srdcem. Mentálně samozřejmě, prostě protože není možný vás všechny obsáhnout. A víte, co jste teďkon udělali? Udělali jste jednu věc. My celou dobu jsme vlastně tady seděli a vlastně teďkon jsme se přijali do svého energetického pole. To obejmutí je totiž ještě silnější než podání ruky, protože vy vlastně dáváte v sebe šanc, a takhle v sebe šanc tomu druhému, to znamená, že se plně tomu člověku otevíráte. A to je velice důležitý a na to obejmutí jsme zapomněli, jo? Takže já se ho snažím praktikovat i v běžném životě, to znamená jít po ulici a třeba, když nikoho potkám, ne, samozřejmě nikoho neznám, to by si mysleli, tak ten Tomáš, ten už se fakt cvoknul,
ale prostě obejmout toho člověka, je to opravdu důležitý. A víte co, ještě další věc, obejmout sebe samotného. To je tak důležitý, protože nejenom toho druhého, ale sebe samotného, protože já nevím, když ráno vstanete, tak ono to není po každý úplně to perfektní, že jo? Jo, prostě jo, ten den, jaký bude a tak dále. Tak já si myslím, že kdybyste si sedli na chvilku a obejmuli se, tak znamená i jako fyzicky a mentálně, tak úplně ucítíte, jak tu sebehodnotu, tu lásku, a to si myslím, že je velice důležitý. Souhlasíte s tím? Objímáte se? Jo. Ne, je to obrovsky silný. A já jsem taky chtěl říct dneska k tomu, že víte, co je taky důležitý? My jak si tady úžasně povídáme a já jsem třeba vystoupil tady dneska pro vás, tak víte, co je důležitý pro každého z nás a samozřejmě i pro mě? Nebejt dobrý pro vás, ale bejt dobrý i pro sebe. To znamená, aby vy každej jste byli k sobě velice morální, abyste byli velice sebekritický. To znamená, že abyste dokázali sami se sebou doma sedět a cítit se fajn a cítit se dobře, aby tam nebyly žádný průsery, abyste mohli se sebou souznít. Souhlasíte s tím, že je důležitý každý z nás, ať je to duchovní učitel, ať je to politik, ať je to prezident, ať je to uklizečka, je to úplně prostě jedno, ale je důležitý, aby jsme byli morální a kritický, protože ta kritika nebo sebekritika je velice pomocná energie na duchovní cestě. Představte si člověka nebo duchovního učitele, který nebude kritický, no tak to je v prčicích. Jo, protože on není schopen se na sebe kriticky podívat, to znamená, že neumí ani sám sebe nějakým způsobem korigovat. Takže buďte k sobě na té své cestě sebekritický. A další věc, kterou chci říct, já nebudu dneska mluvit nějak o energiích, o duchovních věcech, já myslím, že kdo viděl mý videa, tak to zná. Já cítím, že duchovní cesta, aby jsme na to nezapomínali, je hlavně člověčenství, je hlavně lidství. Protože vy, když budete projevovat tu energii i v tomhletom bytí, to znamená, že budete jeden k druhému přicházet vlastně s láskou a otevřeným srdcem a tak dále, tím si otevíráte vlastně cestu do nebes. My pořád vlastně neustále prosíme nahoru o pomoc, aby nám pomohli, aby za nás všechno vyřešili. Víte co, jste tady taky hlavně každý sám za sebe. Oni ty andělé a tohle ty všechny jsou nám samozřejmě nápomocní, ale oni nás taky nechají vykoupat, jo, protože nikdo za nás nic neudělá, takže abyste pracovali i v tom duchovním měřítku, protože pak je tam to nitro, ten vnitřní duchovní člověk. Představte si bordel. Jo, bordel doma, bordel třeba i taky v sobě. A v tom bordelu není schopnej člověk rozeznat čistotu. Když je nitro čistý, to znamená září jako to slunce vnější na tomhle světě, ne jako to vnitřní boží slunce. Protože to září, měl jsem jeden takový velice silný mystický prožitek, když jsem mohl nahlídnout k tomu bohu a to někdo zná tu modlitbu, tak to je skutečně, jak když září miliarda sluncí. Jo? To se ani nedá přirovnat tomuto slunci. A já jsem chtěl říct, kde jsem to skončil, teď jsem v takovém tom napojení, poraďte mi. V tom bordelu jsem skončil. Takže když tam máte to vnitřní slunce, který září, tak to slunce je velice dobrý maják. Představte si, že máte na domě alarm a když vám tam vniknou zloděj, tak samozřejmě začne houkat, že jo? Tak protože tam je něco, co tam nepatří. A ta čistota, a to je vlastně zase ta sebekritika, ta morálnost, to všechno do toho spadá, tak to slunce září a to je ten maják, protože vy, když ucítíte, ať teda z vnějších příčin nebo z vnitřních pohnutek nebo z čehokoliv, tak to slunce tam začne zářit, to tam začne blikat a řekne si, a tady je něco nespracovaného nebo tady zrovna není něco dobrýho a jak já vždycky říkám, vzít nůžky a zastřihovat to a nebo pokud to jde, tak to rovnou vydloubnout, jo.
To je opravdu velice důležité. Rozuměli jste mi, jak to myslím? Jo, tak jak jsem to myslel? Ne, že je ta čistota. Víte, co ta čistota je velice důležitá? Prosím? Ano, já jsem dal takovýto pojmenování, protože ono, když je tam ten zmatek, ten chaos, to neuklizeno v tom našem nitru, tak pak skutečně nejsme schopni vnímat ty naše nedostatky, ty naše nekvality, protože ono není ty energie vás nepustí k poznání sebe samotného, tu slunce vás k tomu pustí. Jo. A další energie, která je velice důležitá, zase to souvisí s tou duchovní cestou, energie důvěry. Důvěřujete si na 100%? Ne, víte co, totiž já mám takovej docela zajímavý názor. Oni všichni, nebo my, když jdeme tou duchovní cestou, tak my neustále něco jako požadujeme na té duchovní cestě, aby jsme se měli líp a hojnost a zdraví a já nevím, co všechno. A víte, co by mělo být podstatný, co by mělo být kralující v té vaší mysli? No radost taky, láska a první by se měli poznat toho Boha. Víte co, protože já jsem na to přišel, protože to jsou naše neustálí. Představte si, že vy něco požadujete, je tam taková stezka, kdežto, když tam dáte Boha jako kralující myšlenku, která ve vás prostě kraluje. A to, co vlastně je jako vy vedlejší, to, co si stejně přejete ve svém životě a dáte tam tu kralující myšlenku toho Boha, tak stejně potom pod tím trůnem to vykvejtá. Takže opravdu se snažte poznat toho Boha. A zase, bavili jsme se o těch životech. Není úžasný jeden život zasvětit Bohu, když jich žijeme tolik? Jako, jo, víte co, jako, protože já jsem si položil takovou otázku, říkám, můj život šel soukromý trošku stranou, ale mě to nevadí, protože já jsem šťastný, že jsem vůbec v životě, v tomhle tom životě, mohl takhle plně procitnout a otevřít se a je to pro mě velice důležitý. Takže já jsem naplněný štěstím, jsem naplněný láskou a necítím se v tom životě sám, jo. Takže já si myslím, že je důležitý, aby jsme, kdo chce skutečně jít tou duchovní cestou a nechce jít jenom cestou ezoteriky a vykládání karet a kejvání kivadýlkama, já nevím co všechno, tak kdo chce jít skutečně tou duchovní cestou, tak je to veliká práce na sobě. Nevyřešej to za nás jenom odemykání brán. Víte co? Víte, která brána je nejdůležitější, aby se odemkla? Ta naše. Jo, totiž protože tím pádem, když odemkneme tu naši bránu, tak my můžeme posilovat ty další brány. Proto všechno, co na té duchovní cestě jde z vnitřních pohnutek, z vnitřního člověka, z vnitřního srdce, to se taky vlastně stává skutečným. Proto jsme došli k tomu slunci, že když budete zářit jako to slunce a představte si, že najednou tam nejsou ty myšlenky, že vás ani nenapadne myšlenka nějaká ošklivá. Jo, to je úžasný, já si to dneska užívám, jo, já se fakt dneska užívám. Taky jsem měl zanesenou mysl samýma průserama prostě a jakoby takovou tou špínu, ale víte, jak je úžasný, když se člověk stane lehkým, když prostě ráno vstanete a prostě není tam nic špatného, je tam jenom slunce a to má potom skutečný vliv na to tvoření života. Jestli jste někdo viděl ty videa, tak skutečně můžete tvořit, ale můžete tvořit z toho vnitřního duchovního člověka, co zde z vás, to znamená, to se pojmenovávat nemusí, to se žije hned, jako já vám teď dám úžasnou afirmaci a řeknu, jo, hele Ivanko, buď šťastná, jo, tak to si opakuj 10krát denně a to bude dobrý. Jo, jenomže, ano, ono to má takový ten hermetismus, že můžeme polovat, jo. Takový, má to určitý nějaký smysl, jde to do hloubky, ale víte, co je důležitý, aby to vykvetlo ve vás.
protože když to vykvete ve vás, tak je to něco úžasného a to se stává skutečností. Já jsem na to přišel, takže opravdu pak můžete tvořit cokoliv. Takže já vás budu směrovat hlavně k sobě. Hledejte v sobě ty cnosti, hledejte v sobě ty dary, protože tohleto období není jenom o tom, že je to věk toho vodnáře a tak dále, ale mě bylo ve veliké milosti otevřeno nahlídnutí do těch duší. A víte, jak je to úžasný, že my všichni, který tady jsme, já jsem to viděl, tak silně boží energie svítí do našich duší. Já jsem to, jak úplně vyzývá a probouzí k tomu, aby se začaly prostě zdokonalovat ty duše. A teď si představte, když jste tolik životů prožili, tak my v tomhletom životě můžeme v sobě probouzet to dokonalý, to úspěšný, že všichni, kdo jsme dneska tady, ale nejenom tady na této celé planetě, můžeme v sobě probouzet ty cnosti. To je obrovský dar. A vy, když se dostáváte na cestu té duše, protože duše samozřejmě nejlíp ví, kam má směrovat, tak já vždycky tomu říkám ještě, že se dostává člověk nebo bytost do mantinelu duše. To znamená, že vy víte počátek a nechci říct konec, ale vy přesně víte, co máte ještě dělat. Teď si představte, že najednou položím otázku. Víte, co máte dělat ve vašem životě? Cože? No to je krásný, tak jo, tak dobře, to je určitě taky dobrý. Ale víte co, ono je důležitý vědět, kam mám směrovat, vědět, co mám v tom životě dělat, protože my jsme si sem přišli každý pro ten svůj příběh, každý pro to své vlastní naplnění. A potom samozřejmě tím naším naplněním a tím šťastným životem vzniká ta láska jednoho srdce, že budeme samozřejmě tady všichni vibrovat v těch úrovních té lásky a nebudeme muset potřebovat ani mluvit, ale prostě budeme v tom jednom srdci. To je ta láska jednoho srdce, ale přesto musíme být všichni naladěni v tom nitru, tak je to důležitý. Já už tady mám končit, tak víte co? Já vám z celé své existence, z celého svého srdce, z celé své lásky přeju mnoho úspěchů na vaší cestě a se stáváte dokonalými, zářivými bytosti na této planetě a stáváme se celkem, tak s láskou k vám. Tomáši, děkujeme. A tady ti předáváme květinu, která přišla od tebe a zpátky se vrátila k tobě. A takhle to je s tou láskou, o které jsi hovořil. Jo, a víš co, a já bych ji daroval tobě, protože my jsme ty kytky připravili a já si myslím, já mám doma spoustu živých kytek, takže opravdu zářivé slunce pro tebe. Děkuju pěkně, Tomáši. Děkuju.